Ahojky lidi, tady vaše malá Míuška a dneska tady máme videjko, kde se venčím a budu si hrát. Dneska to bude bez páníčka, nevím proč, ale dneska páníček nechtěl být v videjku, tak mě teď prosím nechte vyčůrat. Proč u nás furt kadí ty holubové? Páníček už si na to stěžuje. Ale Mia, tohle už jako nedávám. Furt tady jsou nějaký bobky od těch holubů. No, to sem nepatří. Mám tady svoji oblíbenou pískací hračku. A páníček mi vždycky bude házet. Ale jinak to je videjko bez páníčka. Páníček je totiž kameraman. Nejinka, teda karamel. Mia, já nejsem karamel, ale kameraman. No, je to jedno. Milo, hej, Kečor hračka. Lidičky, tohle video se jmenuje Kečor hračka. Hej, já ti nedám. Ty jsi sprdl, viď? Možná trošku. Dej to sem. Hej. Ty jsi zlobivá holčička. Nechceš se jít proběhnout před barák? Jo. Lidičky, už mám oboje. Já tady zdrhám přes naši zahradu. Jdu. Tady máme sekačku takovou. Nevím, co to znamená. Jakože sekačka. Tady páníček mě nenechá jít k noze. A hele, zastavila jenom. Řekl jsem k noze a zastavila. Tady si to na chvilku ložím, už mi sem spadly jenom jednou klíče. Tak, ochránění to tady máme a my se nám sem vlezli nějaký zloději. Dobrý den. Jo a lidi, chci vám oznámit, že Mustang zítra tady nebude stát. The Most 1. Tu SPZ možná chci sundat, kámo. To The Most 1. Byla naše vlastní SPZ. Takže zítra tady vedle A6 Aši bude stát SQ7. Tady to Esko. Ne jako Esko ne jako S-Class. Ne Esko jako Esko, ale Esko jako Esko. Tady nekradu ti nějak tu přezdívku Esko, ty neštěkej, ale prostě si říkám, že to je taky pěkný říkat takhle naší Audině, promiň tady. Áša a Esko. Běž. Ty mě nenecháš ani udělat svoje. Ale zase potřebuješ vykonat nějakou potřebu, tak zalez si sem. Co? Ne, nechci. Chci jít. Chci žít a nejen být. Miuš, pojď se proběhnout. Sprintuj. Já jsem malá Miuška, tady bude zajímá. Jdeme spolu tancovat. Je, jdeme spolu tancovat. Jsou to horej.
jsem se schoval. Mě zamotal. Čupák. Má takhle krás. Miluš, pojď pozdravit. Ahojky. Jsem se zamotal. A Miluška se co? Zamotala. No jo. No jo. Nevím proč. Svítím baterkou, počkejte. Dobrý? Tady jenom... No, nebudu... A chci ještě oznámit k tomu, že tady ten Passat Satan půjde taky pryč. Mustang už zítra a tady to ve čtvrtek nebo ve středu, kdy říkali. Takže Mustang mi bude dost chybět, ale možná, že brzo bude mít místo Mustanga Godzillu! Gorillu! A sprint! Sprint! Pomůž mě, páničku! Pomůž mě! Ještě víc, prosím! Ještě víc! Juno, ty mě dáš, ale... Zůstaň. Teď si tě trochu přitáhnu. Než pod to auto. Jdu jenom zkontrolovat můj 4 kalku. Miluno, uhni, říkám. Lidi, takhle má 4 kolka, což je nice. Někdo asi bude přijíždět nebo odjíždět. Asi přijíždět. Někdo bude. Tak mi už. Pojď tady radši. Na to. Tohle na kamínky. Pojď, jo? A chvilku počkáme. Protože nějaké soused nebo sousedka bude přijíždět. Počkáme tady u Passátka, který ho za chvilku budeme prodávat nebo vracet, protože jsme měli na operák. No, nemusí všechno o nás a autech vykecat. No jo, no, jsem pes. Tak kdo přijede, odjede. Jsi se zbytečně otvíral ta brána. Kuč. Tak asi pojď. Kom. Proč tady je střep? Co? Tady je nějaký střep? Aha, to je od těch crash testů naší. Já jsem si říkal, co tady dělá střep. Tak jo, jdu ještě nohou dodělat. To nevěděl, jsem tady ještě zůstal takovýhle mě velký střípek. Žádný ty součástky. Ty od X-ka.
Podle mě. Tady je od nějakého displeje. Když tady byl Airix, tak je. My se trochu poprali a on mi zničil telefony. Fakt hustý. My už hlavně tady nic nežer nebo chytneš. Třeba zemřeš. Tady ta součástka. To se mi hodí, to dám do servisu rovnou. Asi. Prosím vás, povedlo se nám i rozbít kámen. Chápete to? No jo, no. Proto jste blbý. Hej! Co jsi to řekla? To jsi neřekla. To jsi neřekla, jako. To jsi neřekla, určitě. Tě si to neřekla. Že jo? My už vdechni to. No, radši nebudeme rozešlápávat pil, protože jsem alergik. Giants. No jo, lidičky. Chci jen tak procházet. Nakupu tě do zadku. Jak jsi se lekla? Satan Esko. Satan Esko Aša Musta. Satan je. Volá mi mamka. Lidičky, teď nám volala panička, jestli vše v pohodě. No, nemusí všechno praskat. Prosím vás, milušky, panička je litvinovská karaudinka, levo caudí. A co my už? Jsme na konci videjka. Doufám, že se vám snad líbilo. Dávejte lajčíky, nakupujte je. No, ještě nenakupujte. To nic, ještě nemáme berč. A milajka, čau.